Jaké máš BMI? Jak může někdo, kdo není ani schopnej se nepřežírat, chtít lidem říkat, jak mají žít? Tebe ty černá mrtko po prdeli 100% nikdo neplácne. Spíš bys potřebovala kopnout do držky, zrůdičko. Degenerace v přímém přenosu. Já se cítím jako tygr a přeji si, aby mě nazývali Amur. Lopatou uhelkou přes tlamu, dokud se nespamatuje. Jebnutá píča, co muslimákům kouří čůráky. Ta paní Fuková radši ať fouká na flétny, protože je to gáčovská podržtaška a nic jiného. Tebe by mali znásilnit 100krát, aby si věděla, o čo jde, než budeš zase něco revat. A narvat ti železnou tyč do ryti, děvka. Tak na tuhle by nikdo nevlez, možná nějaký migrant z Afriky. A to je dobře, aspoň se to nebude rozmnožovat. Třeba tě nějaká parta přistěhovalců obohatí o nový zážitek. Kdo by na to vlezl? Tady by pomohlo uvolnit ventil Ančou dlančou. Co to mluvíš, ty krávo jedna? Jdi do píče s dialogem. Jdi lízat koule, ty děvko.